Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Star Stable a dneska je středa a to znamená Star Stable Update. Yay! Yay! Takže, lidičky, máme tady speciálního hosta. Všichni Freecore znáte, ale máme tady ještě dalšího. A to je naše Kassandříčka, takže pozdrav! Dobrý den. Nesmí ona je taková Ano. Ona si na to zvykne časem. Dobře, takže já se prý mám dneska ujmout slova, já už tě rovnou přeruším, protože je strašně moc lidí a čím víc to budeme protahovat, tím horší to bude. Tudíž přidali nové koně, nebo remake koní amerických quarterhorsíků a jsou čtyři teda ve hře, nově čtyři, ne tři, ku podivu. Postupně si ukážeme, začneme s třetím zrzečkem, opět moje názvy. Dobře, takže stojí 950 starcointů, mají speciální animace, myslím si, že jako X-ková jiná, ta brzdící a taky mezerník by se měl nějak otočit na místě, myslím, nějak, on se nějak jmenuje přesně, ale nebudu to popisovat, fakt nejsem profesionál na western, vůbec tomu nerozumím, Anglie forever, fajn, druhý kůň si ho můžeš nakrknout. Ano, jdu na to. Klasický hnědáček, ale jako v jednoduchosti je krása, jak se říká. Fakt se mi líbí, je krásný. Fakt povedený. Líbí se mi... Tak vystínovaný. Ano, právě, ty očička úplně roztomilý koníček. Jen trošičku, jak má tu hlavičku dole, tak nejde úplně ukázat. Ale teď mi udělal pěknou animaci, že se otočil jako hlavičkou, tak jako jo, okej, okay, šel tak vidět. Jo, a toho třetího nechám popsat tady Kassandře, tak prosím. Tada! Neumím popisovat koně, to je ta věc. Ale hezkým. To je dobrý popis. Je fakt, jako je zajímavý, je to něco, co ve hře asi tak ještě jako, nebo je to ve hře, ale ne takhle ve hře. Jakože má tu lisinku, takovou lucernu velkou a teď ty nožičky, ty podkolenky pěkně. Jako, myslím si, že je opravdu na výběr a ještě co přibudou ti další příště, tak to bude taky zajímavé. Každopádně ve Fort Pintě je ještě jeden a takže to je Palomino. Půjdeme se tam podívat? Jo, tam se přesuneme teďka. Okej, okay. Já úplně nejsem si jako jistá, jestli si teď nějakého koupím, protože já jsem čekala na jiné zbarvení, takže ne, že bych byla zklamaná, ale prostě jako jo, že člověk musí čekat, musím čekat třeba, já nevím, ty 3 týdny další, já nevím, 3-4 týdny většinou takhle dávají. Oni už to tak jako rychleji mě přidávají. A ještě jsem si jistá, že ten Blue Roan bude v aplikaci, nebo bylo o tom někde něco psáno, že bude asi v aplikaci? Jo, myslím, že jo, no, ale teď nevím úplně, jestli to je to zrovna to zbarvení, co jsem chtěla. Ne, není, to je Grula. Jo, no, tak to já už vůbec se nevyznám. Tady je ten Palomino, ten je fakt krásný, takový puding prostě. Jo, ale já na něj nemůžu dělat úplně jako kvalitní pohled, protože... Jo, tady je ten plotek, ano, ono to tam vadí, takže tady jenom ukážu jako fakt rychle na lightsku. Bože můj, to nejde. No, okej, okay, jako líp to asi neudělám, ale teď trošičku lidi jako udělali prostor. A jako jo, je fakt pěkný, já fakt nevím, jako bych zase nelitovala. Takže... Já bych to teď asi stříhla, chvilku se nechala jako tak mimo kameru si to rozmyslet, poradit se, co zvěhla to. Ano. Pak ukážeme výsledek. Dobře. Takže dámy a pánové, my máme rozhodnuto. Já si tady beru toho Palomina, no a potom vám ukážeme takovou tu hezkou sestavu. Moje jména, vymýšlení je naprosto rychle, takže já vám tohle natočím a potom budeme muset čekat asi 2 hodiny na Freecore, než ona se jako rozhodne, jaký jméno tam jde. Takže klikám na koupit a pak jsme si, jako my jsme se radili, a rozhodli jsme k tomu, že další zbarvení si musíme taky třeba koupit, nebo můžeme, ale já určitě budu kupovat. Takže moje jméno, dáme nejdřív random, nebo mi můžeš něco vymyslet, roztomilého. Kassandřičko, co ty na to, co myslíš? Karamel? Já nemám tušení, co tam je za jména. A, tak dáme karamelový dortík, cake. To zní dobře. To je takové roztomilé. Já jsem čekala, že tady bude Crane, jo? Jako Crane. A ono to tady není zřejmě. Nevadí. Takže, my se uvidíme za malý moment, kde budeme všichni v plné sestavě. Takže lidičky, jsme ve hře oficiálně a momentálně se nacházíme ve výměně hřívy. Takže se podíváme, jak určité věci tady vypadají na toho koníčka. No okej, ta první hříva není jako úplně špatná, ale já tam vidím prostě tu nehádé texturu, takže o to více mi to nelíbí. Bobánky, okej, tak tomu koníčku je fakt mega sluší bobánky, co na to říkáte? Zkoušíte taky bobánky?
Já mám počítač, které já jsem takhle odjela, ale dívala jsem se na to a jo, líbí se mi to, ale já mám problém s tím ocaskem. No, ten ocas určitě ne. A je, pak ježiš, ta zapletená hříva. To je hezké, ale ona ta hříva se změní do takového toho papírkového stylu. Počkejte, tak jo, ještě kouknem. Ono to i změní trošičku ten ocas, on je takový pak jo, jako víc jo, HD, ale jako asi, nevím, zatím to úplně nepotřebuju. Takže asi nechám, normální zatím tu hřívu. Taky jsem si nechala, aha. Tak. Taky. A my se teda sejdeme někde společně na nějakým paloučku. Jak vidíte, každá z nás si teda vybrala jinou barvu. Jsou fakt krásní, jsou takový unikátní, řekla bych. Pěkný výběr. A asi, když bych mohla mluvit tak nějak za všechny, tak ano, řešili jsme, ale máme anglické sety. Ale my čekáme na ty kompletně nové sety. A teď nechceme investovat do těch pouze předělávek, nebo do lepších texturových předělávek. Prostě si počkáme radši a asi se to vyplatí. Ale mě ta Anglie na tom nějak jako nevadí. Přece jenom i v realitě jezdíte na koních, kteří jsou třeba westernové plemeno, nebo naopak jako anglické. A dáte na ně western nebo Anglii, takže nesuďte lidi podle toho, že nemají westernové sedlo, to podle mě nějak nevadí. Tak jo, my to teďka stříhneme a Angelka vám asi ukáže nějaké ty pohyby. A animace prostě? Ano, ano. No, my už se rozloučíme zřejmě tady, takže mějte se hezky, užívejte se hry a kupte si koníčka, který se vám líbí. Mějte se hezky, nashledanou. Ahoj. Nashledanou.